Město Uherský Brod nezahálí ani o prázdninách. V měsíci srpnu totiž zahájilo investiční akci v lokalitě sídliště Olšava. Právě odtud povede podél komunikace nový 285 metrů dlouhý chodník až k Bajovskému mostu. Budeme v rámci této trasy budovat i dva nasvětlené přechody. Dále v místě, kde je současný ten Bajovský most, který místní občané znají pod takzvaným názvem Myší díra, tak tady by měl vzniknout nově ocelovo dřevěný vlastně přechod, protože zde docházelo ke kolizním situacím mezi chodci a automobily. Vedle stávající komunikace tak vznikne samostatný most. Veškeré úpravy tak mají zajistit bezpečnost pro pěší i cyklisty. Celková cena těchto stavebních prací vyjde na 5,3 milionů korun. My při této akci čerpáme i dotace z Evropské unie ve výši 2,7 milionů korun a zbytek tedy hradí město z vlastních finančních prostředků. Projekt by měl být hotový v měsíci říjnu. Vedle vybudování lávek Všezvěd a Všudybud se tak jedná o další investici pro zkvalitnění bydlení v lokalitě sídliště Olšava. V plánu jsou také další akce, jako je například ozelenění sídliště.